Takže ahoj přátelé, jsem Zbindě, Zbyněk na ruby. Trošku mě omluvte, jak mluvím, jsem nastydlej, teče mi z nosu. V noci jsem se potil jak jeptiška v pornu. Prostě mi není moc dobře, ale přesto jsem se vydal za jedným pánem, jmenuje se Pepík, je to Slovák, protože jsem mu to slíbil a sliby se mají plnit, nejenom o Vánocích, jak se říká. Takže tenhle člověk je slušný. Neviděl jsem ho nikdy opilýho, nedělá bordel. A podívejte se na jeho příběh, protože já na tohle poukazuju, na tyhle lidi. Takže koukejte. On je špatný, když je tam vidět, že kouřím. No to nevadí, tak ti nebudu chvilku točit. Přátelé, já vás zdravím. Tady z Bindě, jsem tady s Pepíkem. A tady vedle nás ještě kamarád sám, teď ho chvilku točit nebudu, protože říkal, že je špatný, když kouří, tak je takový slušnej. A já jsem si právě vybral dneska tady Pepíka, jestli to Pepíkovi nevadí, protože já tady chodím často a Pepíka potkávám často, nikdy jsem ho neviděl opilýho, je hrozně slušnej, fakt jako přátelé, snaží se i přesto, že na ulici se o sebe jako dá se říct i starat, protože chodí docela dobře oblíkaný. Minule jsi mi říkal, že ti něco ukradli, víš, nějaký jídlo. Ježíš Maria, to je smutný. Já jsem mám pro tebe, Pepí, já jsem s tím počítal, že my jsme byli dohodlí, že přijdu, já jsem měl přijít po obědě, ale nestíhal jsem to. Ty máš aspoň 200 korun. Děkuji ti. Aby jsi si koupil tady někde v marketu nějaký jídlo nebo aspoň něco. Díky moc. A polívku teplou. Polívku teplou. Pepík sem chodí kousek na polívku. Tady je Robo. Já vím, tady je kamarád můj, on tady má cukrárnu. Jo. A oblek s věcma, je to prostě dobrý člověk, který mu taky občas něco dá. A Pepík je ze Slovenska, hodně vás kouká Slováků a já bych chtěl vědět, když to třeba nazdílíte, tak přece Pepí, ty musíš mít na Slovensku rodinu, ne? Říkal jsi bráku. No, mám. Máš ještě rodiče, nebo? Maminka mi zomrela, Davdo je prejrezal hlavnou cievu. Dobrý den. Davdo je prejrezal, jaký doktor, hlavnou cievu na srdíčku. Táta nevím. Telefon, co jsem měl, mi ukradli, čo já 4 jsem mal, 6 mi ukradli, ve spánku. Ježišmarja, já to nechci vidět přesně, aby jsem jako nikomu neříkal tvé místo, ale kde přibližně, spíš daleko odsaď nebo někde tady? Tu, za toho hradko, při Robovi. Tady přímo, jenom na zemi, jako jo? No, tam mám ty kartony. Ježišmarja, já vím, že tam máš ten svůj kočárek nebo vozejček. No, to, no. Takhle, přátelé, já samozřejmě, já jsem to Pepíkovi slíbil, já to splním, já mu, protože se blíží zima, hodně rychle. Sami to vidíte, že ty rána už začíná být mrazivá, je tak já mu donesu něco na sebe. Už je pozdě, je chladno. Kdybyste někdo měli... Mě je 63 roku. Bereš nějaký důchod? Nic. Jak to? Kdyby jsem mal... Musíš mít přece nárok aspoň na něco. A bohu se vám námak více rátím. Nepriznali mi, že nima tady trvali byli ještě, víš. Ježišmarja, takže bys si musel až na Slovensko, no, tam si to vyřídit. No a to občanko samozřejmě... Občanko mi ukradli tady pod Bílou. No, tam tak to chytil odzadu, takto, a druhý ma šasoval. Vzali ti všechno, co jsi měl u sebe. No, nemal jsem ani korunu. Samé teda, jestli bys mohl pozdravit, no. Ahoj. Ahoj. Samé, jak to, že jsi ještě na ulici, když jsi ještě mladší chlap? No 55 a vynechává mi srdce. Ježišmarja, to jsou smutný příběhy. Takže no, a když jsem začal marodit, tak přítelkyně ode mě utekla. No, to je právě... Už nebylo zvyklá, měla dostávala 35 tisíc měsíčně a najednou dostala 14, to jí bylo málo. Jo, jo, to jsou právě smutný příběhy, že každý říká, jak je to možné? Je to jednoduché, protože ten let je hrozně tenký a na té ulici se, přátelé, dostanete hrozně rychle. Neprenzuje nikomu, ochraň. Proto jsem chtěl říct, přátelé, kdybyste něco měli, co nepotřebujete, třeba na sebe, něco teplýho, tak určitě tady Pepíkovi a Samovi by se to hodilo. Já mám skoro 2 metry, takže... Ty jsi veliký, no. Ale tak aspoň jako teplý boty, protože koukám, Pepo, že ty máš nějaký promočený celý. Já mám normální. A já taky. Ale máš důchodky, nebo co to je, víš? Už se málo vidět. To jsou Simišovi a to je všechno ponožky mokré. Takže kdyby, a jaký máš číslo nohy? 7. 7. Kdybyste náhodou někdo měli na vyhození, víte sami, nebo já to vidím i u sebe, 7. Že kolikrát něco vyhodíme. 7. A je to škoda, protože se to může právě darovat těmto lidem. Takže buď mi to napíšete, já jim to předám, a nebo tady v Chomutově, u Chomutovky, kdo je místní, tak to můžete klukům dát, protože jsou fakt slušní. Zima bude zima. A od noh je by zima. Dobře, ale já si nedokážu představit, že tady v zimě budeš spát na té zemi, Pepo. To přece takhle nejde.
Já půjdu. Binku, představ si, že já chodím ještě půl takhle. Já jsem koukal, že o tu želeč. No ale to musím se o tebe, nebo o vás nějak kluci postarat, minimálně o Pepu, že jako samozřejmě tím nedávám přednost, ale Pepa je starší, jak musíme to vymyslet. Taky tu zimu nemusíš přežít, kamaráde, to bych nerad. Už přežil 6. tady, 8. 8 roku, komu to? Ty brďo. Dobře, já, máš nějaký děti Pepí, nebo? Holku, syna. A holka neví s klukem, že jsi na ulici, nebo co? Ne. Ty se jim to stydíš říct. Telefon mi zobrali. A máš na ně kontakt nebo něco? Ne, nemám telefon, nečísla. Všecko mi zobrali. No jak se jmenuje holka s klukem? Josef, jako já, Pepík. No a dál? A Monika. Dceru má Moniku. No, no můžeš říct příjmení, třeba by se ozvali přes sociální sítě. Já nechci nikoho zaťažovat. Ale tak ale třeba nevíš, že táta je na ulici a chtěli ti pomoct. Já nechci zaťažovat jako děti, nechci mi zaťažovat. Dobře, já bych se samozřejmě taky styděl, protože mám dceru, ale když už bych byl na tom nejhůř, tak třeba... Já jsem muzikant, prezidentovi co hrál, na bicích, tady ovládám varhany, harmoniku. A to jsi šikovný kluk? No. No a co jsi vyučený, nebo co jsi dělal? Zedník. Zedník, no vidíš, no. Těch je dneska málo. Tak... Ale čo mi pověděl? Kolik máme? 63. No to už jsi vraj doma. No, už jsou starý. A ty to mladý, to nemají žádnou praxu. No. A já... Ne, ty to neumí. Hele, já dělám střechy, já to vím. Ke mně, když přijde nějaký brigádník, jako, tak ten telefon si hraje furt, anebo prostě ty věci nechtějí dělat, anebo to prostě neumí. Tak, neumí. Ale většinou spíš nechtějí, protože oni dneska... Já zase spoříš, že mám jedno pána, pán Kosek se jmenuje. No. Nechodili střechy opravovat. No, já to znám, takže víš, co to je za těžkou práci. Ale tam mi to bylo jedno, ta tašky jsou těžké, no ale... Člověk musí opatrný, no. Každá práce má něco. Každá práce je těžká. A na tě látě, člověk musí dát pozor, aby to nebylo zhnilé, aby nespadl dolů. No a já se vždycky nebojím, já jsem stavil aj tovarenské komíny. No to jsi šikovný. Nebo problém. Mě výška nedělá nic, výška. Horší, když dělám zámkovku, se mi hlava točí. No jasný, no. Že se ale přehybáš. Vo výšky můžem být. A co ti teda řekli? Ještě 2 roky a měl bys nárok na důchod, jo, nějaký? Už bys mohl mít. No dobře, ale 2 roky taky nemusíš vydržet, jo? 2 roky je dlouhá doba. Na ulici. No. To je utrpení. To je. No dobře, kdybych sem sehnal nějaký tvý příbuzný a řekli by, že o tebe mají zájem, já bych sem ti zaplatil třeba vlak, jel bys si na Slovensko. A já mám kamaráda, že má odvezit autem. Já tam mám příbuzný a ahoj. Já tam občas jezdím a já jsem schopný klidně tě tam taky odvíst, ale musel bych vědět, že se tam o tebe postarají, viď? Jo, se postarají. Já jsem vítaný. Jo, tak to machy. Já vím, Slováci jsou trošku jiný než my, oni jsou víc věřící a jsou hodnější. Nechci teda jako říkat, že Češi nejsou, ale... Já nehaňuji všechny do jiného pytla. A Češi jsou hodný. I Češi jsou hodný. Ale my se lidi těch Slováků, zaprý ten jejich jazyk. No. Jo, vy máte takový já jednější. Já za to nemůžu, že jsme se rozdělili. Já jsem velká nula. Jasně. Já jsem obyčejný dělník. No. No. Ach jo, ty brďo. Já, bože, taky to život, to už mě nebaví. No to je jasný, to ti rozumím. Tak jdem do kolečka, do kola. Půjď jednodenně. To ráno vstaneš a sedíš na téhle lavičce až do večera. A člověk se bojí, či tak do... Tak to mi zabil kamaráda. Zohra záku těhlu a pošele. Bum, jako, hotovo. Jako tady v Chomutově. No. Bezdomovce taky. Ano. No to se nedivím, že se bojíš. To je hrozný. Člověk jde sám. No čo, čo může člověk kričat? Na koho? No jasný, no. Do člověku pomůže. Nikdy. Ten člověk sám. Pepíčku, já jsem rád, že jsi s mě svěřil, protože tímhle, že jsi našel tu odvahu, tak si myslím, že se najde pár lidí, kteří když tě potkají, tak ti donesou něco dobrýho, protože já už jsem takhle točil hodně lidí a vždycky potom se našli dobrý duše a donesli třeba polívku nebo něco na sebe a já si myslím, že se to někam posune. Ta polívka to je základ. Ta polívka v tomhle, aspoň to horký. Zohře člověka. Já jsem taky polívkovej, maminka vždycky vařila dobrý polívky. Já druhé jídlo nepotřebuji, já si tam za 2 týdny doma, když jsem byl, za 2 týdny polívky jsem tak pospal jsem si na gauži, pozrel telku, usnul jsem. Vy papajte, děti, žena, papajte. Já potom, když pospím, odpočinem, tak potom budem papat druhé jídlo. Vy papajte.
Jo? No. To si řekl hezky. Pepičku, já za to přijdu, když tady budeš sám, tak já vám kluci něco donesu. Já slibuju, protože vždycky, když jsem to řekl a hlavně to říkám veřejně, vím, tak to splním, protože... Protože víš sám, že jsem dával Alence a tak různě. Ano. Netočím všechno, to se všechno nedá, přátelé, ale prostě, tak. Když vidím nějakého chudáka slušného, tak mu prostě nějakým způsobem se snažím pomoct. Hlavně na to poukazu, protože se na tyhle lidi hodně zapomíná. Ano. Jo, kouká jsem. Najdu se hodně lidí. Říkat na koho. Najdu se hodně lidí. Ale na tyhle lidi se hodně zapomíná. Tak jo, Pepíčku, já přijdu. Sam já, ahoj. Mějte se kluci a držte se. Taky. A já přijdu co nejdřív, během týdne. Zbýděl, měj se, ahoj. A donesu nějaký věci, jo? A něco k jídlu. Tak se mějte, kluci, ahoj. Taky, ahoj, čau. Tak jste to viděli, přátelé, našel jsem dva hodný kluky. Jsou to dobrý kluci, protože třeba Pepíčka, to už jsem několikrát jsem za ním byl, vždycky jsem mu něco dal, nebo jsem mu přispěl na polívku. Tak to asi má být, pokud to člověka úplně nebolí, tak proč by nedal těmto lidem. Každopádně, já nezachraňuji každýho, já na to poukazuju, to už jsem říkal v hodně videí. Takže jsem zvědavý, jak se tohle bude dál vyvíjet a napište komentáři, ty like a koukejte. Váš Zbinděl.